Fury poprvé v Brně. Tak já se jmenuji Karel Lochman, je mi 38 let a pocházím z Mladé Boleslavi. Bojové sporty dělám od malička, začal jsem karate, klasika podle Van Damma, krvavý sport, pak box, thajský box a MMA teďka aktuálně. Mám 90 plus a nastoupím 90, 100%. Možná to ještě víc vysuším, aby to bylo zajímavější, ale 90 to vidím. Tak náš tým 100% vyhraje, o tom nepochybuju. Říkám, celou tu dobu se hádáme, kdo si koho podá, jak podá, protože všichni tři jsme schopni je sundat během půl minuty. A po té tiskovce, ty jejich kecičky, tak se vyloženě se těšíme, až se vychutnáme, až se prostě podáme, až jim ukážeme za první ten váhový rozdíl i věkový rozdíl a ty zkušenosti, že tam prostě jsou. Každý moje tetování má pro mě význam, mám jich hodně a chystám se teďka aktuálně za 2 dny na další. Líbí se mi to, i to 3x3 mě je hodně zajímavý, mě to hrozně moc oslovilo, já se na to vyloženě těším. Já jsem to sledoval snad Poláci, myslím, že to mají, takže se na to těším. Já bych teda všechny chtěl 28.12. pozvat do Bobby centra do Brna na zápas 3x3, kdy diváci uvidí, jak tam stříká krev, KOčka 100% uvidí slzy těch mladých chlapečků, doufám, že jim maminky dají propustku, že nedostanou omluvenku, že jsou nemocní a tak dále. A kluci, makejte, trénujte, my jsme na vás připraveni už teď, klidně zítra. Takže asi takhle všechno. Ring of Fury poprvé v Brně. Vstupenky zakoupíte v síti Ticket Portal.